A v této chvíli už máme připraven závod na 400 metrů volný způsob muži. Na dráze číslo 1 nastoupí Vít Ingedul, plavání České Budějovice. Na dráze číslo 2 Tomáš Novoveský, kin České Budějovice. Na dráze číslo 3 Richard Naď, GNT Sport Bratislava. Na dráze číslo 4 Jan Micka, USK Praha. Na dráze 5 Jan Kutník, Kometa Brno. Na 6 David Unčár, Kometa Brno. Na 7 Adam Rosypal, GNT Sport Bratislava. A na 8 Marek Pígl, kin České Budějovice. To je 8 finalistů předposledního finálového závodu Velké ceny Pardubic, závod na 400 metrů volný způsob muži. A já vám ještě řeknu, že rekordmanem Velké ceny Pardubic na 400 metrů volný způsob je Jan Micka časem 3:54.53. A my jsme moc zvědaví, jestli souboj Jan Micka a Richard Naď přinese překonání tohoto rekordu. A byl odstartován závod na 400 metrů volný způsob muži v finále. A důležitá informace, bezprostředně po doplavání tohoto závodu 400 metrů volný způsob muži, to znamená ještě před finálem na 400 metrů ženy, budeme vyhlašovat závod na 100 metrů znak. Honza Micka 26.65, David Kunčár 27.01, Tomáš Novoveský 28.07. Honza Micka v čele, 55.80, David Kunčár 56.51 a Richard Naď 57.80. Richard Naď přeci jen po tom závodě na 400 metrů polohový závod asi trošičku složitě rozdýchává teď tu 400 kraulovou, ale už se posouvá dopředu. A my samozřejmě nesmíme zapomenout na vyhlašování nejlepších bodových výkonů. Zatím v kategorii mužů Honza Micka za 1500 král 865 bodů a mezi ženami Martina Moravčíková za 200 prsa 834 bodů. Takže ještě uvidíme, jestli toto pořadí se změní. Po dvoustovce Honza Micka 1:55.47, David Kunčár 1:56.00 a Richard Naď 1:58.01. No a David Kunčár se tlačí na Honzu Micku. Po 250 metrech je rozdíl pouhých 29 setin sekundy, zatímco Richard Naď ztrátí 2 sekundy na třetím místě. Někam pryč, na záda mi vles.
A David Kunčár už ve vedení. Po třístovce 2.56.36. Honza Micka 2.56.53. A Richard Naď 2.58.11. Ale Honza Micka teď v této fázi trochu přidává. Uvidíme, kdo bude první na 350. Ale všichni známe ten pověstný Honzův finish. 350, Honza Micka 3.26.48, David Kunčár 3.26.94 a Richard Naď 3.27.64. A Richard Naď v této chvíli se tlačí na Davida Kunčára. Honza Micka stále ve vedení. Krásný závod, Honza Micka vyhraje 3.55.17. Richard Naď 3.55.65 a David Kunčár 3.56.94. No tak, to byl velmi zajímavý a možná i trochu nečekaný průběh závodu. Čtvrtý Tomáš Nouveský 4.04.33. Pátý Adam Rozsypal 4.07.54, Marek Pígl 4.12.53, Vít Ingedul 4.13.23 a Ján Kutník 4.14.52. Tak a teď budeme vyhlašovat 100 metrů.